se jmenuje, až budu natáčet unboxing sladkosti od tu ze Sovky od balík od 2000 a je to všechno namíchané, všechny sladkosti, je znamená to vidí a sušenky a mohu tam naházet víc věcí, podle toho se tam nabízí za různé boxy. Jako první mám už otevřený balík, znamená to, že tady mám list, co tady všechno je v tom balíku. No, až tady jsou poslední věci, co tady ještě je. A tady rovnou můžu ukázat všechny položky, co tady jsou, kolik to všechno stálo. A celkem je taková cena. To rozmazává. A je to. No a unboxing mám otevřený a jak vidíte tady mám všechny tyčinky. Vidíte set. Jiná matcha. Podle toho seznamu jste četli, to všechno tam je. Zase druhu. Ice cream. Všechno v té cizině. Podle toho seznamu to mám napsaný. Co to je, tady všechno je. Měl být 10. Znamená to, tohle to pití mít správně zadarmo. A ještě tady mám nápoje. A to vám ukážu už až nakonec. No to jsou oni ty všechny KitKaty, všechny názvy a dole budou Monstry, Montanyu, Primy a to je vše. Už mi zbývá všechno vybalit. Mám to všechno vybalené. Tak vám ukážu, tady jsou české štítky, co to jsou za příchutě. Blueberry, banana, strawberry. Všechny to jsou hydratační nápoje. UFC. A tady jsou kávový nápoje. Tu už nevidím štítek. Ale nevadí, protože složení máte na papíře. Další kávový nápoj. Tohle to mělo být správně nejsilnější. A
Poslední věc, tady jsou všech 10 nápojů. Můžu otočit. No, tady už vidím, už zapomněli na štítek na jeden. To je tady. A psí chutě jsou tady. Jste vidět všechny, tak tady máte složení všech příchutí. A ukážu vám na závěr, jak tu mám všechno. Všechny druhy těch nápojů. A na závěr mám tady všechny nápoje, ty tyčinky. Máme tady jsou paremy všechny. Kitkaty. A montaniu. A monstry. A to takhle to je vše. To je všechno, všechny tyčinky. Protože z druhé strany tam nic není a co jsem dostal zadarmo, to je Pepsi, dárek. Žádnou slavu na dopravu se nedostal, ani zadarmo. A oni jsou těch montaňů víc. Tak to je vše. Jinak ze spoda americky měly být takovýhle rovný. V Evropě mají takovýhle. A jinak papírově máte tady všechny informace, to můžu dát na Instagram. Fotku taky všech nápojů. Takže to se združu, protože to video musí být těch 8 minut. To je jako výhodnější na tom YouTube. A co bordel? To je tolika věcí bordelu. Jinak to je vše. Ještě natočím třeba za rok. Třeba pod stránkem pod pultovky nebo z jiných stránek uvidím. A jinak to dám fotku na Instagram, všechny, to je tu fotku jako ty nápojů a informace o těch nápojů, složení a jinak to je vše, tak za rok ahoj a jinak když budu za rok nakupovat na pouti, na porci, kvůli na pouti a tam prodávají třeba taky, můžu prodávat premie, můžu prodávat různé křupky, energy drinky, monstry, jako znamená to, budu prodávat taky bombony na poutě, to je za rok na začátku srpna, první týden měsíci, víkend, ne týden, ale víkend měsíci a jinak ahoj. Na poslední na řadu, že oni dávají Fanty v Americe, takové Coca-Coli sem a tam ty montaňu mi tam strčili dovnitř. Čau.